Drahá paní Rounová, vážený pane Roun, milá maminko, milý tatínku, velice si tady s Danuškou vážíme vaší laskavosti a věřte, že se budu snažit chovat a jednat co nejlépe, tak abyste nemuseli litovat, že jste svolili k těmto zásnubám. A protože mám Danu nade všecko rád, prosím vás, pane Ron, abyste se na mne nedívali jako na toho, kdo by jí chtěl zničit štěstí. Chci vám slíbit zde především, že jí budu milovat a chránit v dobrém i ve zlém po celý zbytek života, který nám bude z vaší vůle dopřán prožít spolu. Vážení rodiče, dovolte mi tedy, abych vás zde požádal o ruku vaší dcery Daniely. Jste říkal krásně, Mirku, já jsem úplně dojata. Ne, sejte. Berete na sebe, Mirku, obrovskou odpovědnost. Já jen doufám, že jste si svého závazku plně vědom. Chci zdůraznit, že zásnuby jsou sice důležitým krokem, ale jsou pouze krokem prvním. Teď teprve musíte prokázat, že sliby pronesené před zraky celé rodiny a před zraky mých věrných kamarádů míníte vážně. Zásnuby ještě nejsou svatba. Jde zatím o pouhý příslib, a to je třeba zdůraznit. První a zásadní podmínkou je, abyste rozšířil své doposud nízké obzory chlapce z maloměsta a abyste si podal přihlášku na vysokou školu. Teprve vysokoškolským titulem zajistíte Daniele odpovídající společenský statut a existenční zázemí. Jindřichu. To byla první podmínka. Podmínka druhá. Já si výslovně přeji, aby Daniela studovala vysokou školu. Čili plánovat svatbu můžeme opravdu až poté, co Daniela získá červený diplom. A teprve potom můžeme plánovat i potomstvo a všechny ty následující věci. Až potom, ne dřív, Mirku. Podmínka třetí.